Já jsem takový jako nadchnovací se typ, že se vždycky pro něco nadchnu a koupil jsem si klasický foťák a nějakým záhadným způsobem jsem se dostal na svatbu kamarádů a zjistil jsem, že to je něco, co by mě mohlo do budoucna asi jako nějakým způsobem bavit. Čau, já jsem Honza Martinec, jsem svatební fotograf a fotím 13 let, letos to bude. Já jsem samozřejmě na začátku fotil všechno, jako klasicky s foťákem fotíš všechno okolo. A asi jsem fotil nějaký jako lidi, portréty možná. A pak kamarádi chtěli, abych jim nafotil svatbu, což za tuhle odvahu bych jim možná chtěl zpětně poděkovat. A do dneška jsme super kámoši a máme z toho legraci, protože ty fotky byly fakt jako dobrý. Bylo to, prostě měl jsem takový ten blesk jako a nahoru vizitka, jako jsem to viděl vždycky v televizi, že ty profíci to takhle mají a prostě, když nevíš, co s tím, tak to natoč, to prostě jako umělecký jako živý. Já se vlastně jakoby full-time focení se věnuju posledních asi 8 let a předtím jsem pracoval v jedné softwarové firmě. Nebyl jsem teda vyloženě nějaký jako ajťák, já jsem byl spíš taková spojka mezi jako hrozně chytrýma lidma a normálním světem, takže já jsem překládal ty jako věci mezi nimi, aby mezi sebou mohli komunikovat, takže já jsem dělal spíš takový jako konzultant, support, školil jsem hodně. Fotil jsem samozřejmě jako portréty, že možná prostě byla taková cesta jako kluk s foťákem, jako může fotit nějaký holky, což může být zábavný. A asi jako většina fotografů, chlapců, má tuhle ambici, což samozřejmě sranda byla, ale zjistil jsem, že mě baví lidi. Já nemůžu fotit, nebo teď už se to samozřejmě zlepšilo, ale vždycky jsem měl problém fotit jako neživý věci a zjistil jsem, že mě baví prostě jako emoce a ta svatba vlastně v tomhletom spojuje všechny tyhle takový ty pozitivní věci. Já jsem prostě jako nadšenec, pozitivec, ve všem vidím to dobrý. A ta svatba mě v tomhle úplně fascinovala, že tam vlastně jsou lidi, kteří prostě jsou ten den skvěle naladěný, prostě mají se rádi a zjistil jsem, že mě baví vlastně zachytit to, jak se lidi mají rádi. No. Já možná vlastně než jako úplně svatební fotograf bych to řekl, že jsem jako rodinný fotograf. Já mám spoustu párů, který poznám už před svatbou. To focení zástup je taky jako specifický. Je to vlastně hodně podobný té svatbě, spíš je to taková špionská mise kolikrát, protože ta holka samozřejmě o tom neví, jako, je to jako překvapení. Hodně se to teda dělá jakoby s cizincem, i když pár českých jako zásnub taky fotím, ale primárně to jsou většinou nějaký lidi, co prostě přiletí do Prahy a chtějí tady mít zásnuby, ale potom s nima pokračuju dál. Fotil jsem takhle tady nějaký 2 kluky prostě v Praze, co přiletěli, pak jsem jim letěl fotit svatbu do Mexika, jakože díky tomu prostě poznáš prostě spoustu zajímavých lidí, ale ten rodinný fotograf je vlastně super v tom, že já s velkou částí těch lidí pokračuju dál, že vlastně nafotím jim svatbu a pak prostě s nima žiju dál nějakýma jako rodinou, těhotenský fotky, rodinný fotky. A vlastně to je pro mě takový to jako ta největší odměna, když prostě ty lidi si mě jako chtějí nechat a se spoustou těch lidí jsem vlastně jako se z nich stali moji kamarádi a vídáme se dál. Nejsem úplně jako destination fotograf, jako který by byl na to zaměřený. Mám každý rok takhle jako pár výletů, ale jako jo, fotím i mimo republiku. Já ty workshopy jako miluju, prostě samozřejmě v dnešní době workshopu je hromada, ale ten můj workshop snažím se ho dělat jako ne úplně jako každý měsíc, ale dělám ho v podstatě jednou, maximálně jako 2krát ročně, že je to takový vlastně jako skoro 4denní workshop. Hele, já jsem totiž zjistil, že protože já sám pořád jako mě baví se vzdělávat, chodit na workshopy prostě k lidem, kteří mě zajímají, cestovat za workshopama takhle jako v rámci Evropy, prostě najít si nějakého oblíbeného člověka, jehož práce mě baví, zajímá a fascinuje mě se prostě koukat, jak to dělají ostatní lidi. A to stejný jsem chtěl vlastně přenést jako do toho svého workshopu, kde já vlastně během těch jako 3,5 dne a během té doby já se vlastně snažím těm lidem předat všechno, co jsem se za ty roky jako naučil a dozvěděl. Vždycky jim říkám, není to jako něco, co musíte brát, jako že takhle to je, tak protože to Honza říkal, ale vlastně snažím se předat tu svoji cestu, tu svoji zkušenost. Teď už se to trochu zlepšilo, ale vadilo mě tady jako v Čechách
to vzdělávání obecně prostě lidi nechtěli si mezi sebou radit. Bylo to vždycky takový, to je moje tajemství a prostě to já ti neřeknu, protože ti budu pomáhat ve tvém biznise a bude mi to krást zákazníky a tohle se mi vždycky hrozně jako příčilo a vadilo a snažil jsem se prostě i během toho mýho workshopu, já odkryju ty karty na 150%, prostě ukážu vám všechno, co dělám, jak to dělám, co používám, prostě úplně všechno. Hele, mě kromě focení baví jako dost třeba nic nedělat. Já jsem se jako naučil tady v tomhle životě na volné noze, že prostě nemůžu dělat jako všechnu práci jako světa a že potřebuji taky jako odpočívat. Takže buď se jako flákám, čtu si, anebo možná mu říká krize středního věku, ale já jsem si udělal letos vlastně papíry na motorku a protože jsem si loni koupil skútr, který otevřel takovou Pandořinu skříňku. A jezdíme teďka jako s klukama prostě na motorkách a zjistil jsem, že mě to úplně naplňuje prostě vyrazit někam, celý den třeba edituju a večer prostě si někam jedu projet a vlezu na nějakou polní cestu a jedu někam nevím kam a mám pusu od ucha k uchu. A nebo právě se čistit svůj kávovar jako každodenní rituál a prostě já fakt jako si chci užívat život a zjistil jsem, že mě to jako fakt jako baví a vlastně bych řekl, že to docela umím. Jak jsem mluvil o té první svatbě, kterou jsem fotil před 13 lety kamarádům, tak z toho našeho kamaráda se stal vlastně nějaký, ne velitel letky, ale lítá na gripenech a brání naši zemi. A vlastně loni v létě jsem měl s nima focení v Čáslavě, kdy jsem si sednul do gripenu, což nevím, jestli je vlastně veřejně možný, ale vím, že jsem tam nesměl fotit, ale neseděl jsem v gripenu. Fotím na 2 XT5, k tomu mám vlastně nějaký pevný skla. Zjistil jsem, že mě hrozně vyhovuje kombinace 18-33 vlastně na každém těle a s tím to je moje jako go-to jako setup na svatbu, se kterou jdu a pak samozřejmě na nějakou party jako dám tam něco širšího, ale jako kdybych měl mít na každém těle jeden objektiv, tak je to 18 a 33. Já jsem vždycky jako měl rád tyhle ty ohniska jako něco potom, takový ten přepočet jako 50 a něco jako širšího. A zjistil jsem, že ta 18, což je vlastně 28 jako na tom filmovém políčku, jako něco mezi, mě úplně jako hrozně baví v takovém jako, já vím, že taky nadužívaný slovo, ale takový to jako vyprávění toho příběhu, ten storytelling, tak to je sklo, který je prostě úplně jako na tohle dělaný a vlastně našlo mi to takový sweet spot mezi tou prostě nějakou širší a tou širším a bližším ohniskem. Já jsem posledních 5 let fotil s jinýma foťákama, ale zjistil jsem, že taková ta často omílaná jako radost z focení, kterou jsem jako u Fujifilmu vždycky slyšel, že prostě ty foťáky jsou takový, že tě s tím jako baví fotit. Zjistil jsem, že prostě potřebuju mít nějaký foťák, který mě bude bavit i kromě práce, si ho prostě vytáhnout z kufru a jít jenom někam se projít nebo prostě na vejlet nebo na dovolenou. A vlastně zjistil jsem, že ty kolečka, které na těch XT5kách vlastně jsou, tak úplně vybízejí k tomu, aby se s tím prostě člověk kroutil a hrál a vlastně zase zapojil nějak jako mozek v tom, že prostě na tou fotkou musím i trochu jako přemýšlet a něco pro ní vlastně musím i udělat. Takže ten fun faktor, který prostě jsem pořád jako okolo Fujifilmu slyšel, tak tam pro mě prostě funguje a je to prostě dobrý, no. Já vlastně ještě než jsem přišel na ty X, tak já jsem si o rok předtím koupil GFX, vlastně 100S a vlastně jsem byl hotový z toho, že ty fotky vlastně tak, jak vylezou z toho foťáku, za použití nějaký simulace nebo něco, tak jsou ve finále vlastně kolikrát už jako dost hotový. A je pravda, že jako po barevné stránce ta pleťovka a tyhle ty věci prostě vypadají nemusí tam člověk úplně to honit až v tom postprocesu, ale ten základ, který k tomu jako dostanu, tak je už jako ve velké části hotový, což ty barvy jsou super a plus potom jako nastavit si na foťáku nějaký barevný simulace a jenom tak zkoušet fotit jako do JPEGu je prostě strašně dobrý a strašně osvěžující, takže já teďka opravdu jakoby si i tu XT5 prostě vezmu jako i mimo tu práci, protože to je vlastně, to mi trošku chybělo mít opravdu foťák, který není jenom jakoby to pracovní kladivo, ale mít ho prostě i jako pro zábavu. Teďka jsem se vlastně minulý týden jsem se vrátil z dovolený, kde jsem sebou měl jenom takový to divno sklo od monoklu, taková ta čočka z jednorázového foťáku.
a vlastně jsem si nastavil nějakou barevnou simulaci a vlastně jsem si točil videa z dovolený a fotky a prostě jsem si to hrozně užíval, že jsem to měl hotový už v tom foťáku. Moji práci můžete vidět na webu honzamartinec.com, Instagram Honza Martinec a možná vlastně i nějaký jako YouTube, na který nic akorát nedávám, ale to je taky asi Honza Martinec.